začali jsme hrát srdcem tu druhou půlku a konečně jsme házeli všechno na bránu a dělali tam tlak do gólu a bylo otázkou času podle mě, než to tam padne. A já jsem věřil, že dneska neprohrajeme, protože ta Olomouc je podle mě nejhorší soupeř té baráže, akorát prostě výborně brání a těžko se překonávají obrana, ale já jsem věřil, že to dáme. Já miluju ty zápasy o všechno, protože to člověka úplně vyhecuje a cítí ten adrenalin. A když může hrát srdcem pro tým a pro to, aby to zachránil, tak je to o to hezší. V okamžicích, vlastně, kdy se začal zápas otáčet, vnímali jste podporu fanoušků, kteří najednou se probrali a bylo vidět, že vás i ženou, že všechno to funguje tak, jak má. My teď to potřebujeme, protože my když takhle přijedeme na tenhle třeba do Olomouce nebo do Boleslavy, tam ty fanoušci neskutečně ženou a je to děsný tlak na ty hosty. A dneska byli fanoušci skvělí, chytli se a my budeme rádi, když přijdu znova. Asi nemá cenu se bavit o tom, že nás tohle psychicky nakopne. Otočený zápas, takhle, respektive ztracený zápas, otočený zápas, nakonec vítězní i za dva body, které se ale stejně počítají. No, tak určitě nás jako nechali ve hře a my můžeme doufat dál a já věřím, že se to zlomí prostě, protože my nehrajeme špatně, ale chybějí tomu ty góly, které by nás uklidnili a dostali toho soupeře pod ten tlak, pod kterým jsme vlastně my. Vrátím se ještě k tomu týmu nájezdu, který se vlastně zakončil takzvaným ruským blafákem. Chtěl jsi to? Plánoval jsi to dopředu? No tak já nejsem moc technický hráč jako kluci vepředu, takže já jsem měl jasno už po první chvíli, kdy mi trenér řekl, že pojedu. Akorát jsem se trošku, když tenky chtěl jít z druhé, tak jsem musel jít z třetí. No. Naštěstí tam padlo a všechno dobře dopadlo.